jste na konci naší výstavy. A tohle je poslední fotka z ostrovní etapy. Tenhle malej kluk se jmenuje Kaloň, zachycený ve svém přirozeném habitatu. Takže není takhle, ale je takhle. Kaloně můžete vidět kdekoliv na ostrovech Indického oceánu. Jsou obrovský, poletujou při setmění anebo s rozedněním. Uslyšíte jejich nekonečný a strašně vysoký křik. Jsou prostě všude. A nejzvláštnější na tom je, že domorodci je označují jako létající lišky. My jsme potom názvosloví pátrali poměrně dlouho a zjistili jsme, že lišky na těch ostrovech nikdy nežijou ani nežili. Takže domorodci je označili podle zvířete, který nikdy neviděli. Nikdy neviděli lišku a Kaloně označili jako létající lišku. Jak se to stalo, proč se to stalo, nevíme. Ale tenhle kluk byl dost zvědavý. A je to i závěrečná fotka naší výstavy, takže díky, že jste tady byli a snad se vám líbily.